V dnešním videu se řekl bráchovi, za každý úkol, co udělá, bude mít 10 000 korun. Donutil jsem ho, aby udělal 10 extrémních úkolů, no a na konci jsem mu ty 100 000 korun nedal. Že na to nejvíc cringe, že jsem ho donutil, aby udělal, že kouřil před mámou fake cigaretu. To mě totálně zabilo. Ale začal video, nezapomeňte like, odběr a zvoneček, mám druhý kanál, dejte odběr a zatím čau. Dnes, ty si říkal, že nenávidíš studenou vodu, takže tvůj první challenge je studená voda. A je to za 1000 korun, ne teda 10 000 korun, sorry. Jsi ready? Musíš být 30 sekund pod vodou, jo? Let's go, já to zapnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Počkej, 30 sekund. Já počkám 10 sekund, sedni si! Zima, jo. Dělej 20 sekund, nevyhne, že se ti... Hej, dělej. A to pak hodí rovnou do pračky, jo? Jo. Dělej, Denis! Jestli klepe. Já to nedám. Dělej! Nedám. Ty nechceš vydat 10 000 korun? Já už nechci. Dělej! Já se ani nemůžu hýbat. Co si dáš To je prdel? zima teď. Dobrá, ještě 10 sekund jenom. Jo? Ty jsi počítal víc než 10 sekund. Ne, A ty jsi úplně počítal pomalu. Dobrá, dáme ještě 10 sekund, pojď. Dělej. Já se ani nechci hýbat, to je studený, počkej. Já to nechci. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vyhrál jsi to! Já, ale ne, fakt dneska zima. Sorry, ti nemůžu prostě. Musím mluvit jak já chci. Podmálkový nervy, frajer. Takže, hoši, vyhrál. Aspoň ručník, ty nemluv. Jo, sorry, počkej, co? A dělej. Jo, sorry. Tady je ten ručník. Nenatáčí mě. Proč? Co pak klepeš? Zavři dveře. Co já za tebe, ty vole, všechno? No ale dneska je fakt zima, sorry. Ale easy 10 korun.